Jenom Valoušek. Jo, to by se dělá. Do toho, do servisu, zrovně k němu. Tak to zítra do opaří se budu rozlišit. Tam jsou lidi, aby mu zatlačili, no. To je mokrý. Jo, ale to byl Ital předtím. A razím taky ne. Hele, bílej. Máš písta. Nejdou, opatrně, nejdou na mokrý. Krtonočkový hlad teplý.
Jo, jo, jo.